mezinárodní minigolfový kombimaraton. Muzeum vydalo geoprůvodce po kraji. Začíná stavba nového úseku cyklostezky Ohře. Hezký den, vítám vás u nových zpráv televize Západ. Chebští minigolfisté se činí. Po 6 medailích, které přivezli z mistrovství České republiky, uspořádali o uplynulém víkendu mezinárodní soutěž. Tělovýchovná jednota Minigolf Cheb funguje 33 let. Před 7 lety získali členové pro své aktivity moderní areál. Ten jako jeden z mála v republice nabízí zážitek ze dvou různých minigolfových hřišť na jednom místě. Eternitového miniatur golfu a betonového minigolfu. Dostatečně vybavené zázemí i zkušenosti s pořádáním turnajů vyústilo o uplynulém víkendu v pořádání vůbec prvního mezinárodního kombimaratonu v České republice. Kombimaraton znamená to, že se to hraje na dvou površích. Hraje se to na miniatur golfu a na minigolfu, čili betonu. Je plno míčků a na každou dráhu, kdekoliv, na jakýmkoliv hřišti se v podstatě vybírá míček podle toho, jak ta dráha táhne nebo jak celkově funguje. Takže v podstatě na každou dráhu je jiný míček. Po slavnostním zahájení a rozlosování v pátek v podvečer pokračoval v sobotu a v neděli turnaj soutěžemi tříčlenných družstev a kategorií jednotlivců muži a ženy. Zúčastnilo se 30 hráčů, z toho většina teda z Chebu jako z pořádajícího oddílu, dále z Prahy Tempo Praha, Děkanka Praha a Radotín. Potom ještě Jesenice jako druhý chebský oddíl a z Moskvy. V kategorii družstev tak na třetím místě byl tým Moskau, tam se zúčastnil hráč z Moskvy plus dva naši hráči. Byl to Dmitry Pritikin, Michal Lojka a Ondřej Kocum. Na druhém místě klub z Tempo Praha s názvem Tempíčko, tam se zúčastnil Josef Vozár, Milan Satoranský a Michal Sedláček. A na prvním místě se zúčastnil chebský tým Pojďmi hop, František Nečekal mladší, Lukáš Toman a Honza Tvrdý. Dále v jednotlivcích, v ženách na třetím místě skončila Věra Šuková z Děkanky Praha, na druhém místě Eva Kadlecová z Chebu a na prvním místě Jana Nečekalová z Chebu. A v mužích to byla čistě chebská záležitost, kdy na třetím místě skončil Jan Tvrdý, na druhém místě Lukáš Toman, na prvním místě František Nečekal mladší, což jsem já. Dále se pořádá Open Cheb neligový 24.8., Open Cheb ligový 25.8. a týden na to 1.9. Bohemia Tour, což je první liga. Chystáte se na výlet po Karlovarském nebo Plzeňském kraji? Nyní můžete nově využít jeden z 10 průvodců, který vás zavede do těch známých i těch méně navštěvovaných geologických lokalit. Muzeum Sokolov vydalo vynikající sérii průvodců pro Česko-Bavorský geopark, který zahrnuje kromě Karlovarské a Plzeňské části také rozsáhlé území Bavorska. Dvojazyčné brožury zahrnují řadu zajímavých informací. Všímají si nejzajímavějších lokalit daných oblastí. Popisují je z pohledu geologie a geomorfologie, ale i vulkanismu nebo hornické historie. Součástí jsou i zmínky minerálních pramenů a lázní. Průvodců je vlastně 10 druhů. Ze 7 těch druhů se týká geoparku Egeria, Národního geoparku Egeria, který je ze 2/3 Karlovarským kraji. Pak dva průvodci se vlastně týkají plzeňské části Českobavorského geoparku a jeden průvodce je tedy společný. Průvodci jsou tak nějak rozdělený po regionech a v podstatě na konci každého toho průvodce je potom slovník, geologický slovník, protože ta obsahová náplň a ty texty jsou víceméně pojaty hodně geologicky, někdy jsou tam hodně odborné výrazy, proto vlastně ten zájemce, který ten průvodce získá, nejenže získá informace o regionu a turistické informace o lokalitách, případně území, ale může se dočíst i něco zajímavého vlastně o geologii, o vzniku těch lokalit, které se těch průvodci týkají. Majitelé chytrých telefonů mohou využít i další funkci průvodců.
Součástí toho projektu Stíle 3 bylo pak i vydání vlastně těch cedulek, kterým se říká BTAGy a QR kódy, kdy si vlastně návštěvníci a zájemci mohou stáhnout informace o daných lokalitách, kde jsou umístění, na svůj mobil. K tomu, aby si ty informace mohli stáhnout, tak se používají, tak je potřeba mít telefon, který má v sobě tu čtečku a fotoaparát a zároveň aplikaci, která je schopná z internetových stránek, které jsou zde uvedené, stáhnout ty informace o dané lokalitě. Celkem bude postupně vydáno okolo 400 BTAGů a QR kódů pro oba české kraje i Bavorsko. Kromě těch známých si tvůrci všímají těch dosud opomíjených. Se snažíme označit i stezky, které dosud nebyly veřejně publikovány, to znamená třeba Rotavskou naučnou stezku, Pernínskou naučnou stezku, můžeme taky zmínit Bublák, který není známá lokalita, ale svojí významností se vyrovná i SOSu. Mohutný nástroj pro všechny milovníky přírodních krás a zajímavostí z dějin lidské činnosti obsahuje vyčerpávající rejstřík nejrůznějších údajů. Najdete zde přehled tras, stezek, muzeí, mapky a další. Tyto průvodce byly financované z přeshraničního programu Cíle 3, tedy Evropské unie, za spolufinancování Ministerstva životního prostředí a taky finančně pomohl Karlovarský kraj a Sokolovský muzeum. Průvodce pro Krušné hory Erzgebirge má dvě části. Jedna je pro Jáchymov, Božídar a Horní Blatnou, druhá pro Nejdecko a Kraslicko. Další průvodce zavede na Ašsko a Chebsko. Samostatné díly mají Sokolov a Karlovy Vary. Další mapuje oblast Slavkovského lesa, sedmý pak Mariánsko-Lázeňsko. Osmý průvodce je pro Plánsko, devátý pro Stříbrsko a desátý popisuje tajemství nitra země. V dubnu příštího roku se budou moci cyklisté dostat bez problémů z Chebu až do Karlových Varů. Bude se totiž dokončovat poslední úsek cyklostezky Ohře. Na chebském sídlišti Zlatý vrch byla v minulém týdnu zahájena výstavba úseku necelých 5 kilometrů cyklostezky. Po jeho dokončení se propojí dvě největší města v regionu, Cheb a Karlovy Vary. Po úvodním slově zástupců kraje, starosty města Chebu Pavla Vanouška a zástupce dodavatele došlo na tradiční poklepání na základní kámen. Nově budovaná část cyklostezky vede od lávky pro pěší na sídlišti přes Hradiště do Jindřichova a dále do Chocovic, kde se napojí na část cyklostezky uvedenou do provozu v loni v létě. Náklady na její výstavbu se vyšplhají na téměř 30 milionů korun. Z toho 85% pokryje přislíbená dotace z regionálního operačního programu Severozápad a zbylých 15%, tedy 4,5 milionu korun, uhradí Karlovarský kraj. Náměstek hejtmana Petr Navrátil ve svém projevu uvedl, že i přes pozastavení regionálního operačního programu Severozápad smlouva o dotaci platí. Po obnovení chodu programu by mělo dojít k proplacení financí. I po dokončení této části cyklostezky bude pokračovat další výstavba. Od Karlových Varů do Šemnice je podána žádost o vydání stavebního povolení. Na pokračování trasy přes Kyselku až k hranicím s Ústeckým krajem se zpracovává vyhledávací studie. Po kompletním dokončení by měla páteřní cyklostezka Ohře protínající kraj od západu na východ měřit celkem 105 kilometrů. Do Karlových Varů se sjeli automobiloví veteráni z Čech a Německa. Nejstarší exemplář Cadillac Pantheon byl vyroben v roce 1917. Nejmladší pak byly vozy vyrobené do roku 1978. Karlovarského 13. ročníku se zúčastnili i motocykly, mezi kterými převládaly české Javy a Čezety. Na startu bylo připraveno zhruba 82 automobilů a 27 motocyklů, což je velmi dobrá účast pro nás, ale zase to zavazuje ke spoustě různým věcem, které se musí opravdu připravit na 100% a doufáme, že všechny dojedou do cíle tak, jak mají. Trať Karlovarské veterán rally vedla centrem lázeňského města, dále pak přes Chodov a Nejdek zpět do Karlových Varů před hotel Termál. Na trati plnili posádky různé dovednostní úkoly. Jede se jednoetapová soutěž, kde na účastníky čeká 8 průjezdních kontrol, ve kterých dělají zejména dovednostní úkoly. Tak třeba v Nejdku jsme zandavali
takové kovové kolíky do drážek. Na další kontrole měli vytáhnout vytahovákem ze sklenice asi 8 různých matek. V Nových Hamrech probíhá kontrola po pojetí o 2 metry, plus minus centimetry znamenají trestné body. A poslední kontrola je nandání pojistek do staré pojistkové skříně z automobilu Škoda. Součástí karlovarské veterán rally je i soutěž elegance. Letos konkurovali veteránům i poslední modely vozů Ferrari. V letošním roce připravilo Kulturní centrum Svoboda v Chebu zcela nový projekt nazvaný Letní bláznění. Krajinka se během 3 víkendů od června do srpna proměnila v cirkusovou manéž, kterou ovládali klauni, artisti a především děti. Doprovodný program probíhající krajinné výstavy Chebe 2013 myslí i na děti. Vždy jeden víkend v měsíci se areál krajinky proměnil v cirkusovou manéž. Nový kulturní projekt s názvem Letní bláznění byl určen dětem i dospělým. Tady taky musím trochu také přeleštit, výborně, tak. Už to máte čistý? Výborně, děkuji. Trochu jsme doufali. Návštěvníci mohli zhlédnout představení v podání profesionálů, ale také si pod vedením zkušených lektorů vyzkoušet různé cirkusové techniky. Každý ze 3 víkendů byl koncipován podobně, ale měnili se účinkující. Vždy byla k dispozici aréna pro bláznění, kde se zájemci mohli učit nejrůznějším cirkusovým technikám, jako například žonglovat pod vedením profesionálů. V rámci programu si mohli také ozdobit strom bláznů, pomalovat krajinku či své tělo, případně zkusit travers. K vidění bylo například žonglérské umění skupiny kolektive Vagabundus a vystoupení s obručí předvedla Cecilka. Zkušené sdružení MIM přivezlo veselou a hravou interaktivní klauniádu s názvem Kouzelný kufr, aneb jak se Julča s Archibaldem učili kouzlit. Odpoledne pokračovalo téměř sólovým představením, které vychází z cirkusových pasáží klauna Bilba. To naskoušel v roce 1982 Ctibor Turba a Josef Fuxa pro cirkusové turné s cirkusem Praga po zemích Střední Asie a Sibiře. Po celé Evropě se uskutečnilo okolo 3000 repríz. Pořadatelé také pozvali žonglérsko-klaunské vystoupení pro děti i dospělé s názvem Pan Václav a Kouzelný pytel. Já, i Ondra, i všichni ostatní Piráti a Frankensteini jsou připraveni. 3, 2, 1, hej! Kejklířská interaktivní show o tom, kterak se pan Václav navrátil z daleké cesty a přivezl si kouzelný pytel plný všelijakých předmětů. Atraktivním představením víkendové akce byla také akrobacie na volném laně Kristýny Vlčkové. Ukončení střední školy studovala 3 roky cirkusovou školu v Bordeaux. Kristýna nejen, že chodí po laně, ale také žongluje smíčky, kužely, chodí na chůdách a dělá ohnivá vystoupení. Její akrobacie na volném laně je v České republice však jedinečné vystoupení. Na programu jednotlivých víkendů se kromě kolektivu Kulturního centra podílel také odborný konzultant Števo Capko, který má za sebou spolupráci se Západočeským divadlem. Projekt byl připraven jako ochutnávka festivalu bláznů, který by v budoucnu mohl obohatit kulturní léto v Chebu. Můžeme vrtit čím možným, třeba kůžnicemi, housečkami, jako ve škole, jo? Máte rádi školu? A to byla poslední informace dnešního vysílání. U nových zpráv těch víkendových se s vámi těším na viděnou v pátek.